Já jsem vlastně vždycky chtěla jít teda už od malička na právnickou fakultu. Věděla jsem, že na právnickou fakultu v Praze se vždycky hlásí strašně moc velký počet lidí, takže je vlastně nutný získat ve SCích velký počet, velký vlastně percentil. Verbální část mi problém nikdy nedělá, ale analytická ano, což sice to není úplně matematika, ale má to s ní hodně společného, tak jsem si řekla, že bych mohla vyzkoušet přípravné kurzy. Proč jít na SCIO kurz je podle mě určitě hrozně dobrý díky tomu osobnímu kontaktu s člověkem, který se nějakým způsobem už jako seznámil s těmi testy, ví, jak se ty testy vytváří, jak se nejlíp řeší. Je to o tom, že mluvíte s člověkem naživo a neučíte se něco jenom z učebnice, a protože když se učíte něco jenom z učebnice, tak si na to, vám na to nikdo neodpoví, nikdo vás neopraví a nikdo vám neřekne, co děláte vlastně špatně. Mě osobně neskutečně překvapil přístup lektora. Protože byl to člověk, který nám rozuměl a který nám neříkal, že to bude jednoduchý. To se mi na tom strašně líbilo, že nám neříkal, jo, když teď půjdete na kurz, tak to hned uděláte na první pokus. Ne, úplně na férovku nám řekl, že to bude sakra těžký, že to bude sakra dlouhá cesta, ale když na ní vydržíme, tak to půjde. Byla jsem hodně překvapená tím, s jakými lidmi jsem se na kurzech setkala. Myslím si, že i to je ten důvod, proč by se lidi měli přihlásit, studenti na ty kurzy, protože kolem nich spoustu dalších studentů, kteří vlastně chtějí studovat to samé a můžete si s nimi o tom popovídat a zjistit, jaký zase oni mají třeba na to názor nebo náhled. Moje očekávání z CIO kurzy splnily, dalo by se říct na 150%. Když jsem byla poprvé na těch OSP, tak ty mi úplně nedopadly dobře, protože jsem ještě stále potřeba dopilovat tu práci s časem. Když člověk jako neví, jak ty úlohy řešit, tak je dobrý jít i na ten kurz. Jsem strašně ráda, že jsem se těch přípravných kurzů zúčastnila, protože mi otevřely oči a ukázaly mi, že mám před sebou hodně těžký rok. Ale nemusí být tak těžký, když kolem sebe máte ty lidi, kteří vám s tím pomůžou. Já doporučuji lidem, kteří se toho bojí, kteří se třeba chtějí zmírnit ten stres, tu nervozitu, protože to určitě velice pomohlo před těma testama. Už jsem si říkala, už jsem to zažila, už jsem ty testy viděla, takže už se není proč z toho tolik nervovat.